Dámy a pánové, já vás vítám na dnešním setkání Lidé z praxe a prosím přivítejte hosta, který k nám přišel, je jim pan Ladislav Zibura. Prosím potlesk. Takovýhle potlesk obvykle nemám ani na konci. Tak a já než Láďovi přidám slovo, tak pouze pár organizačních věcí. Nejprve bych chtěl představit projekt Lidé z praxe. Je to studentský projekt, který se vám snaží přivést trošku té praxe do té fádní výuky. Kromě Ládi tento měsíc jsme pro vás připravili další diskuzní setkání, které bychom vám chtěli odtajnit před diskuzí. S tím, že to dnešní bude probíhat tak, jak jste zvyklí. Nejprve Láďa má pro vás zajímavou prezentaci. A následně bude následovat diskuze s tím, že pokud už v průběhu té prezentace budete mít jakýkoliv dotaz, tak neváhejte využít naší webové aplikace Slido, kde můžete prostřednictvím mobilu, tabletu nebo počítače napsat svůj dotaz a následně dotaz zodpovíme. K té organizaci kolegové vám předávají lístečky se zpětnou s nějakým feedbackem, který bychom byli rádi, kdybyste nám na konci vrátili vyplněný, aby jsme mohli se sami zlepšovat. A ještě než Láďovi přidám slovo, tak poslední pozvánka. Pokud vás zajímají lidé z praxe a chtěli byste se dozvědět něco dalšího nebo zajímavého, tak bychom vás chtěli pozvat 29. dubna do Univerzitního kina Skala, kde se uskuteční pátý ročník sympozia konference o podnikání pro studenty. S tím, že zde se můžete těšit například na Margaretu Křížovou z dne D, odborníka na finance Jaroslava Trojana, nebo vyhledávanou mentorku Mirjan Zábřenskou. Více informací najdete na stránkách www.symposium.cz. Tak a ode mě to bude všechno a já předávám slovo Láďovi. Já si příště přinesu vlastní. Já se jmenuji Ladislav Zibura a celý život se mi dějí takové zvláštní věci. Jedna z těch posledních zvláštních věcí, které se mi staly, bylo, že mě pozvali tady kluci na Lidi z praxe. Já vlastně vůbec nechápu, co tu mám dělat. Na druhou stranu jsem za to rád, že tady mohu být, protože Masarykova univerzita, kterou studuji, už mi asi druhou šanci nedá. Oni mě jednou nechali vystupovat na dní otevřených dveří a pak už naše komunikace nějak ustala a naznačili mi, že už tam nikdy vystupovat nebudu. Takže tohle je moje druhá šance a doufám, že to neskazím. Já jsem se rozhodl, že bych vám rád tentokrát ušetřil čas. Já v příští hodině, nebo hodině, já nevím, jak dlouho to bude trvat, já jsem včera věnoval 10 minut tomu, že jsem vybral 100 fotek, takže vám shrnu to, co jsem dohromady šel asi 100 dní, možná víc, 120 dní. Ušel jsem během těch 120 dní 3000 kilometrů a vy to teď můžete slyšet koncentrovaně v 60 minutách, takže se vám to docela vyplatí, slibuju. Tady mě můžete vidět, když mi byl rok a půl. Já vím, že už to tu minule udělal Libor Hoření, jestli jste na něm byli, ale to byl můj nápad, on mi ho vzal. A vlastně tady už začala ta éra mého chození, protože já už jsem chodil na nočník dříve než ostatní děti. Potom se to celé nějak zvrhlo, ten můj vývoj. A ačkoliv jsem skóroval v počítačových hrách, tak už jsem tolik neskóroval třeba u dívek nebo v oblasti zdravé výživy. Nicméně, protože jsem se trošku styděl chodit do společnosti, tak jsem se rád bavil tím, že jsem četl dobrodružné knihy. A toužil jsem potom, abych jednou prožil podobnou věc, jako prožívali ti hrdinové těch dobrodružných knih. A chtěl jsem cestovat po světě, ale máma mě nechtěla pustit, protože mi bylo 12. Pak jsem se seznámil s mým kamarádem Jirkou Svatošem. Mně napadlo, že bychom mohli vypnout tahle světla, že by ty fotky pak vypadaly líp. Ne, jako oni nejsou tak dobrý, jako třeba kompozičně a tak, ale s tím nic neudělám už. A s Jirkou nás dávalo dohromady to, že zatímco já jsem byl otylý a měl jsem ošklivý úsměv, tak Jirka zase měl ošklivé hodinky a nějak nás to tedy svedlo dohromady. Začali jsme spolu chodit, tedy chodit tak čistě jako do lesů, tam, kde na nás nikdo nekoukal. A já jsem už tehdy přemýšlel o tom, že bych rád podnikl nějakou delší cestu, až se mi jednou do ruky dostal tenhle časopis. Já jsem to používal k tomu, abych porozuměl těm ženám, protože jsem si říkal, že to je vlastně divný, že o mě nestojí. A jednou jsem tam narazil na článek o ženě, která jela na vozíčku do Santiago de Compostela. Já nikdy nevím, jestli říct šla na vozíčku, jela na vozíčku, nebo se vyrazila na vozíčku, tak nevím, co je nejlepší varianta. Ale vyrazila na vozíčku do Santiago de Compostela a popisovala tam, jak to bylo krásný, všichni pomáhali a tak. Tak jsem do Google zadal pouť do Santiago de Compostela, Ládík by chtěl jít. A
Zjistil jsem, že lidé posledních 1000 let vyráží napříč celým Španělskem do města Santiago de Compostela na asi 900 kilometrů dlouhou cestu, nicméně ta cesta tradičně může začínat i od prahu vašeho domu, a že to je cesta, která spojuje vlastně všechno, co mě zajímá. Že tam jsou lidé z celého světa, že tam můžu prožít to dobrodružství, že je dobře značená, protože já mám strašně špatný orientační smysl, a že to je něco úplně nového. Tak jsem se rozhodl, že se vypravím a že se vypravím po maturitě. Maturita přišla a přestalo, no vidíte to, tak maturita přišla, vidíte, že ani tentokrát jsem se nerozhodl pro úplně nejlepší účes, pracoval jsem na tom celé roky, tohle to je moje učitelka němčiny, já jsem pro ní tehdy na tom maturitním plese chtěl vydražit prase, které se tam dražilo potom, to je úplně vedlejší, nicméně odmaturoval jsem a rozhodl jsem se, že se do Santiago de Compostela vypravím. Vlastně moje matka uvěřila tomu, že tam fakt chci jít, až když mě doprovázela na letiště, protože já si vždycky tak něco vysním, pak od toho upustím, a do Santiago de Compostela jsem vyrazil s tímhle batohem z Hervis Sportu, což nebyl dobrý nápad, to byl nejlevnější batoh, který tam měli. Nevěřil bych, že se nějaké věci můžou rozbít všechny zipy během prvního týdne. Dokonce ani klobouk značky Billabong se neosvědčil, protože se mi rozpadl hned první den, když zapršelo. Ale medvídek vydržel do dnes. Ta škeble, to je mušle svatého Jakuba, tak ta je symbolem poutníků. A podívejte, já jsem máčku. Tak. A vypravil jsem se. Tady můžete vidět, co mě čekalo. Dostal jsem se sem do vesničky Saint-Jean-Pied-de-Port, ze které jsem vyrazil touhle nejtradičnější cestou, říká se jí francouzská cesta, a šel jsem do 900 kilometrů vzdáleného Santiago de Compostela. A projedu to velice rychle, protože nás ty poutě dohromady čekají 3. Ten prezenter reaguje jenom, když jsem hrozně blízko toho. Můžeme to nějak vyřešit? Já si ještě tak sebou budu nosit tu klávesnici pak, ale... Tady vidíte městečko Saint-Jean-Pied-de-Port, ze kterého jsem vyrážel, a vlastně ten první den se stalo něco, s čím jsem vůbec nepočítal. Když jsem přecházel Pyreneje, tak pršelo a já jsem strašně promokl a dospělo. Já jsem strašně promokl, tohleto to je taková věc, kterou si sebou nese každý poutník. Ono to vypadá jako skautská kniha, do které ten poutník bude sbírat razítka, ale vlastně to je taková skautská kniha, do které poutník sbírá razítka. A když jich má dostatek a dokáže, že tedy to celé prošel pěšky, tak na konci v Santiago de Compostela dostane potvrzení o té pouti. A vyrazil jsem a hned první den se stala ta nemilá věc, že pršelo. Já jsem na to vůbec nebyl připravený. Byl jsem kdesi v Pyrenejích a naštěstí tam byla taková chajda, do které jsem se mohl schovat. A protože do toho Santiago de Compostela těch poutníků chodí víc, tak jsem se tam střetl s těmito lidmi. My jsme nezdíleli společný jazyk. Jediný tenhle Marokánec mluvil trochu anglicky. Chvíli jsme se tak mezi sebou bavili, pak jsme se pokoušeli zažehnout pomocí mého deodorantu a Marokáncovo zapalovače oheň v krbu, což se nám nepodařilo. A pak Marokánec tedy navrhl, že bychom si mohli zpříjemnit ty okamžiky čekání aspoň tomu, že bychom si dali trochu hašiše. Tak to bylo moje první setkání s tou dobrosrdečností lidí na pouti. Jo, můžeš dál? A procházel jsem a postupně jsem začal zjišťovat, že ta pouť je vlastně docela v pohodě, že to není takový problém, že tam jsou všude kavárny, ve kterých si člověk může oddychnout, pak jsem v těch kavárnách trávil víc času než na pouti, zatímco třeba když jsem šel v loni do Jeruzaléma, tak jsem chodil asi 40 km denně, tak když jsem šel do Santiago de Compostela, tak jsem chodil asi 20 km denně, protože jsem zbytek času proseděl v kavárnách, a v téhle kavárně se stala taková jedna zvláštní věc. Tam se slavila afterparty po svatbě, která se tedy očividně protáhla do brzkých ranních hodin, a Španělé ty poutníky hodně respektují, takže je jim hloupé, když před nimi udělají ostudu. A z té afterparty, která byla vevnitř, tak vyběhl jakýsi Španěl, strhl si z hlavy sluneční brýle a ty sluneční brýle rozdupal. A pak se tak podíval, že ho sledují ty poutníci, asi 20 lidí, kteří tam pili to svoje ranní kapučínko, a bylo mu to očividně hloupé, tak se rozhodl, že dá nějaké důvěryhodné vysvětlení, a tak se tak stydlivě podíval a řekl Spanish tradition a zase zaběhl dovnitř. To hrozně roztomilý, ty Španělé. A líbí se mi, jak k těm poutníkům jsou srdeční, přece jenom to u nich má velkou tradici. Hele, on mi funguje. On mi říkal, že mám udělat nějaký aprílový žertík.
No a vidíte, že vlastně celou cestu člověk vídá takovéhle nádherné scenérie. Může koukat do krajiny a vidět, kolik kilometrů mu ještě zbývá. Zajímavé je, že ten cíl je úplně v nedohlednu. To Santiago de Compostela je třeba 900 kilometrů před vámi. Vy vůbec nevíte, co vás čeká, nevíte, kde budete spát, nevíte, co budete jíst. Nicméně výhodou pouti do Santiago de Compostela je, že tam je spousta ubytoven pro ty poutníky, že tam je všude voda, a takže to je vlastně jako docela jednoduché oproti těm poutím, o kterých budu mluvit potom. A byla to pro mě taková iniciace toho všeho, kde jsem se seznamoval s tím, jak to funguje. Na cestě potkáváte spoustu lidí do Santiago de Compostela. Každý rok dojde asi 200 000 lidí z celého vyspělého světa i ze zemí třetího světa. A můžete tam vyfotit spoustu kýčovitých fotek, které by se mohly stát třeba obalem knihy od Paulo Coelho nebo něco podobného. Nemám ho moc rád, mimochodem. A jo, když budeme přepínat jeden, tak to bude lepší. Tak. Tohle to je velká atrakce na pouti do Santiago de Compostela. Tam je kohoutek, ze kterého teče víno. Zadarmo. Nikdo vás neskasíruje. Samozřejmě byl jsem Čech, tak jsem se tak dlouho rozhlížel na ostatní, jestli tam někdo nevyběhne ze křoví a nebude chtít to zaplatit potom. Nechtěl. Nicméně taková past je, že zatímco je tam víno, tak už tam potom 15 kilometrů není voda. Takže to byl vlastně první traumatizující zážitek, kterým jsem si prošel na té pouti, že jsem vylil svou vodu, načepoval se místo ní víno s tím, že si udělá hezký večer, a ukázalo se, že 5 kilometrů vzdálená ubytovna, ve které jsem měl spát, byla zavřená. Tak jsem musel pokračovat dál, a ono, ty večery bývají v tom Španělsku dost horké. Já jsem tam šel v červnu a ono, jak se tam nakumuluje to teplo za celý den, tak večer je vlastně největší horko. A já jsem pak stál před tou příšernou Sofijinou volbou, kdy jsem měl žízeň, hroznou žízeň, a měl jsem litr vína jenom. A teď jsem věděl, že když to víno vypiju, tak nejenom, že se opiju, ale bude to ještě horší, ta žízeň, ale na druhou stranu to byla tekutina. Tak jsem ho nakonec vypil a no, vůbec to nebylo dobrý. No. Přišel jsem dost opilej na tu ubytovnu, dost vyčerpaný a dost dehydrovaný. Tady jsem potkal jednoho Japonce, který mě to úplně vyvedlo z míry. On namísto toho, aby si všechno fotil, tak si kreslil. A já jsem ho viděl, jak se tam kreslí tenhle krásný most. Jsem k němu přišel a říkám mu, no to je fascinující, vy jste jako první Japonec, kterého vidím, že sebou nemá foťák, že si to kreslíte. A takhle oni se tam lidi baví dost na rovinu. Všichni se baví anglicky, protože to většina lidí tam umí. Já tolik ne, ale naučil jsem se. A jsem říkal, no to je úžasný, že si to všechno kreslíte. A on říkal, no mě to ani tak úžasný nepřijde. Mně se včera rozbil foťák. Tak si musel koupit pastelky. Je hrozně zajímavé, že tam potkáte lidi opravdu z celého světa, ale z celého světa. A takhle se tam spí, jsou tam ubytovny, které, některé z nich byly vybudovány moderně, některé jsou tradiční. Třeba tohle je ubytovna, která je asi v 8 století staré z věži kostela. Bohužel za těch 8 století neodebrali ani ten kostelní zvon. Nicméně jsou to krásná místa, kde můžete strávit noc. A zajímavé je, že ti lidé, ačkoliv jsou všichni úplně jiného věku, z jiného prostředí, tak jsou k sobě nesmírně přátelští a spojuje to, že dělají společnou věc. Někdy je to tam opravdu hezký, to já vždycky fotím takové fotky pro mámu, když se pak vrátím, tak abych jí měl co ukázat a představit to idylicky. Mimochodem jsem rodičům půjdu do Santiago de Compostela vylíčil tak idylicky, že když jsem se vrátil, tak se rozhodli, že půjdou taky. A ušli po druhé letos, což znamenalo, že jsem měl volný barák, to bylo moc fajn. Samozřejmě, že celá pouť do Santiago de Compostela je plná historických pamětihodností, nádherných architektonických skvostů. To jsem měl naučený, tuhle frázi. A tohle je jeden z nich a na to mě zaujalo to, že to je klášter, ve kterém je tradice, která spočívá v tom, že když do toho kláštera přijdete a chcete tam přespat, tak přijde mnich a ten mnich vám omije nohy. Což nechápu tu tradici. Divím se, že ten mnišský řád ještě nevymřel, protože ve většině kaváren, které jsou po cestě do Santiago de Compostela, jsou explicitně uvedené zákazové cedule, zákaz sundávat si boty. A samozřejmě hodně lidí na jednom místě. I třeba to dopravní značení podél pouti do Santiago de Compostela funguje trošku jinak. Hodně lidí se mě ptá, jak je to s tím, jestli tam chodí jenom věřící lidé. Já vždycky říkám, že to je dost nahnutý už vlastně s tou církví tam. Vypozoroval jsem, že už jenom tak třetina lidí tam chodí z náboženských důvodů a zbytek lidí prostě láká jenom to dobrodružství, to poznávání úplně něčeho nového a ten kontakt s těmi lidmi.
No a došel jsem do Santiago, vidíte, to bylo dost rychlý. Trvalo mi to 30 dní a 900 kilometrů. Přišel jsem do toho Santiago de Compostela, teď jsem se podíval na tu nádhernou katedrálu a honilo se mi hlavou vůbec nic. Vlastně jsem si říkal, fajn, tak seš tady. On se člověk úplně neuvěřitelně uklidní na té pouti. Naučí se tak nějak přijímat tu přítomnost tak, jak je a ničím se vlastně moc nevzrušovat. Tak jsem si prohlédl to město, byl jsem tam asi 4 hodiny, dostal jsem potvrzení o vykonání té pouti a napadlo mě, že by bylo fajn se jít podívat ještě k oceánu. Tak jsem pokračoval dál a došel jsem k oceánu, do města Finistera, kde středověcí poutníci věřili, že je konec světa, protože ještě nebyla tehdy objevená Amerika a oni hleděli takhle na ten oceán a mysleli si, že už tam nic není. A ona tam přitom byla ta Amerika. A na oslavu jsem si koupil láhev džinu a láhev toniku. Sednul jsem si tady na tyhle kameny a začal jsem se opíjet. A nevšiml jsem si, že je příliv, tak jsem se opil a pak jsem zjistil, že už jako je to docela nahnutý se mnou, tak jsem nějak se pak vracel opilý s krosnou nad hlavou a měl jsem vody po prsa. Tak to byl vlastně druhý okamžik, kdy jsem málem umřel. A vždycky v tom figuroval alkohol. No a tradice v Finistere velí, že člověk musí potom strávit večer u majáku, koukat na západ slunce a přemýšlet o svém životě. Ještě by měl spálit nějaký kus svého oblečení, nicméně já jsem lakomý člověk, tak mi to bylo líto. No a když jsem se vrátil domů, tak jsem si řekl, že to bylo super vlastně, že jsem si to ohromně užil a že by stálo za to prožít nějaké dobrodružství ještě příští rok. Bohužel mě pořád nenapadlo si ostříhat ty vlasy, ale sednul jsem si takhle jednou ve svém oblíbeném podniku Horká vana se svým kamarádem Michalem Kubalou a rozhodli jsme se, že bychom mohli navštívit i další poutní místo a tentokrát volba padla na Řím. Vlastně jsme o tom moc nevěděli, jak se chodí do Říma. Zjistili jsme, že o tom nikdo moc neví, protože ta pouť do Říma už je dneska dost zapomenutá, tam už se chodí jenom přes Francii, což nám se úplně nehodilo. My jsme totiž jako praví středověcí poutníci chtěli vyrazit od Prahu svého domu. Respektive rodičům jsem řekl, že vyrážím od Prahu svého domu a realita byla taková, že jsem vyrážel ze své oblíbené hospody. Dali jsme si Jamesna a s úderem poledne jsme vyrazili. Tady vidíte, co nás čekalo. Když se podíváte na to, kolik tam bylo uzavírek, tak bylo vlastně docela dobře, že jsme se vypravili pěšky. A čekalo nás 1200 kilometrů podle automapy, nicméně podle mých odhadů, které vlastně vychází z toho, že ten můj orientační smysl je opravdu velice špatný a nerad se vracím, to je moje zásada, že já když se ztratím, tak se vždycky snažím najít zkratku. A tak jsem ušel asi 1500 až 1600 kilometrů nakonec. Tady jsme řešili jedno děsivé rozhodnutí. Nakonec jsme šli do hospody. My jsme se totiž snažili vypít co nejvíc piva, než dojdeme k hranicím, protože jsme říkali, no hele, jdeme do Německa, tam je pivo prostě pod 4 eura nejde, tady to máš za euro, tak jsme věděli, že čím víc vypijem piv, tím víc ušetříme. A tady jsme potkali takového chlapečka v Českém Krumlově, který nás požádal, jestli bychom mu pomohli opravit kolo. Já znám jenom jednoho člověka, který by byl méně technicky zdatný než já, a tím člověkem je Michal. A vlastně to skončilo tak, že zatímco tomu chlapečkovi, který chtěl přijmout naši pomoc, nejprve nebrzdila jenom přední brzda, tak když odcházel, tak mu nebrzdila ani zadní brzda. A dali jsme mu přátelskou, takzka otcovskou radu, řekli jsme, no a tady už musíš poprosit tatínka, aby ti pomohl. A tatínek, chlapeček se na nás podíval a řekl, ale mě tatínek umřel. Tak to bylo takový mrzutý a trošku jsem nad tím pak přemýšlel vlastně, jakože mi to přišlo hodně smutný. Nocovali jsme, jak se dalo, já vlastně těch 37 dní, co jsem strávil na pouti do Říma, tak jsem každý den strávil venku, že jsem ani jeden den nespal vevnitř. Michal mi tvrdil, že je vybavený na nocování venku, párkrát jsme to zkusili, pak se ukázalo, že za stolik vybavený nebyl. Nakonec jsme spali oba v mém stanu pro jednoho člověka. Doteď Michala trošku podezírám, že to byl záměr jeho. Nicméně, řeknu vám, není to úplně příjemné spát ve stanu pro jednoho člověka s chlupatým chlapem, který s vámi celý den šel a pak si sundal boty a oblečení a tak. S tím to bylo trošku na štíru občas. A došli jsme do Německa a zjistili jsme, že vlastně to Německo vůbec není zábavná země. Že tam jako není vůbec co vidět, že tam jsou jenom nekonečné roviny a hodně kukuřice. A tak jsme procházeli to Německo, chodili jsme 35-40 kilometrů denně a snažili jsme se objevit něco zajímavého. Jednou z mála příjemných věcí na Německu bylo, že tam jsou lidé velice pohostinní a hodně lidí zná pouť do Santiago de Compostela. A my, jak jsme byli
opatřeni těmi poutnickými symboly, tou škeblí. Já jsem si ještě dal velký kříž na záda, teda ne zas tak velký, ale viditelný z dálky, řekněme, abych sem stimuloval ta mozková centra křesťanů, kteří k nám byli velice pohostinní díky tomu, tak jsme velice rádi přijímali dary. Tady nás pohostil třeba pán, který, když si šel do Santiago de Compostela, dal nám Weissbier, tady můžete vidět i ten kříž, a dal nám Weissbier a utopence a bylo nám s ním moc příjemně. Michal je dneska vegetarián, tak mu možná tak příjemně nebylo. Měl jsem Puchýře, tady název tohohle města dost vystihuje mé pocity, které jsem v tom Německu měl. Puchýře se mi udělali poměrně rychle a vydrželi. Já jsem udělal tu chybu, že dřív, než jsem vyrazil na tu pouť, tak jsem si vygooglil vlastně, jaké je to mít Puchýře a co mi hrozí, když Puchýře mám. A zjistil jsem, že vlastně mi hrozí kvůli Puchýřům celá široká škála věcí, které mohou končit až smrtí. A že vlastně jako první Puchýř znamená konec pouti. Takže kdybyste někdy chtěli vyrazit na pouť, neptejte se nikoho, jak je to s Puchýři. Přečkal jsem to. No a tady se nám přihodilo to, že jsme se dostali už poblíž Alp a udeřila strašlivá bouřka. A já jsem říkal, Michale, jsme poutníci, máme vlastně právo přespat u někoho doma. Když nám to nikdo nenabízí, tak si to můžeme vzít. Tak jsme tam našli rozestavěný dům, v tom domě jsme se ubytovali a Michal z toho byl celý nesvůj. A já říkám, že na té pouti občas se dějí takové jako zvláštní věci, které vám vycházejí vstříc. Já už jsem byl nervózní z toho, jak Michal byl nervózní, a štěstěna udeřila a asi po půl hodině, co jsme tam byli a vařili jsme si, tak přijel majitel té nemovitosti. A já jsem mu to tedy vysvětlil, že je to vlastně naše morální právo tam přespat a jestli by mu to nevadilo. A ten člověk se nejdřív na to netvářil a nakonec tedy pochopil, že jsme dobrosrdeční hoši a řekl, že jenom nám tam zakázal vařit, což doteď nechápu. Říkal, že ho to stálo hodně peněz a že by byl nerad, kdyby to schořelo. Tak doteď by mě zajímalo, co tam mohlo hořet na tom. Ale zajímavé byla také ta naše komunikace. Já znám jenom jednoho člověka, který mluví německy hůř než já, a to je Michal. On mě varoval už předem, ale já jsem věděl, že má maturitu z němčiny, tak jsem myslel, že to nezapomněl a zapomněl. On je Michal asi o 6 let starší než já. My jsme třeba ani nevěděli, jak se řekne mít, takže jak se řekne dostat. Takže když jsme lidi prosili o vodu, tak jsme říkali können wir haben, jako můžeme mít vodu, prosím. A asi 20 slov jsme ovládali německy dohromady. Já hodně poslouchám operu, tak část z toho byla z opery. No a tady jsme najednou stanuli pod Alpami a je to ohromný zážitek, když člověk vyjde z toho svého domova a najednou se před ním zdvihnou ty ohromné hory a elektrárny. A já jsem tehdy už jsem prohlásil, hele Michale, teď už to nebude ostuda, až mě začnou ničit ty Puchýře, tak už se můžeme vrátit, už můžeme říct, že jsme došli aspoň do Alp. A tohleto je město Innsbruck a tam mají takový krásný skokanský můstek a ten skokanský můstek je specifický tím, že tady, což na fotografii nevidíte, je ohromný hřbitov. Takže skokani vědí, do čeho jdou. Mě hrozně baví si hledat takovéhle drobné žertovné věci na těch poutích. No a vlastně za městem Innsbruck Michal vyhodnotil, on dost trpěl těmi vedry, které nás provázely, a Michal vyhodnotil, že by byl lepší nápad, kdyby už nepokračoval a kdyby se vrátil do Čech, tak jsme se dohodli, že se tedy Michal vrátí, společně jsme naposled povečeřili a v dobrém jsme se rozloučili a mě už čekalo to, že musím do toho Říma dojít sám. Věci zpočátku šly dobře, hned druhý den jsem našel na silnici 40 euro, říkal jsem si, to je znamení. Pak jsem na silnici taky začal nacházet hodně tabáků, které vypadávaly motorkářům, já jsem je dokuřoval. Pak jsem si dokonce dokázal obhájit i to, abych dokuřoval vajgly u silnic, protože jsem si říkal, že jsem poutník a že takhle by to poutníci vlastně měli dělat. Takže já jsem si trošku zakládal na tom sebemrskačství potom. Já jsem ani neměl moc příležitostí se mít, takže já jsem opravdu začal žít trochu jako zvíře, což možná vysvětluje i to, proč jsem 2 měsíce poté, co jsem se vrátil, dostal mononukleózu, ale ten Řím, nebo ta cesta do Říma pro mě byla zatím nejtěžší, jako ze všech, které jsem podniknul. Musel jsem jít jenom po silnici. Vlastně jediné situace, kdy jsem nešel po silnici, bylo, když jsem šel tunely. A oni totiž jako Italové úplně neholdují pěší chůzy. Tady můžete vidět další drobnost, která mě zaujala po cestě. Ono to jako vypadá, že to je poměrně koncentrované, že toho člověk na té pouti zažívá hodně a pořád, ale ono to je třeba, že se jako 10 hodin neděje nic a pak zase 6 hodin nic.
Proto je vlastně lepší se na to jenom podívat a nikam nechodit. Nicméně Itálie je země levné kávy, na rozdíl od Německa, takže můj postup se trochu zpomalil, přiznávám, zpočátku. Nicméně dělal jsem to tam hezké. Takováhle rozkošná káva tam stála 1 euro. Nicméně zajímavé bylo, že i v té Itálii se musel přijmout ta pravidla, že se boty v kavárně nesundavají. Tady můžete vidět tento puchýř, jak jsem kdysi zalhal v rozhovoru pro Mladou frontu Dnes, jsem pojmenoval Napoleon, od té doby to musím říkat, to jsem si vymyslel, nikdy mě nenapadlo si ty puchýře pojmenovávat. Se mnou novináři dělali docela dost rozhovorů a mě baví si z nich dělat trochu legraci. To je můj fanklub ve městě Verona, který vznikl tak, že tam skupina mladých lidí viděla jakéhosi jiného mladého člověka, která tam je v trenýrkách a myje se v kašně, což je zaujalo. Ono, ty kašny pro mě byla jediná příležitost, kde jsem se mohl mít v té Itálii, takže jsem trošku ztratil ostych, říkal jsem si, Ladislave, seš poutník, můžeš. Tradice. Tak jsem se mil v kašnách a v napajedlech. Zrovna ta Verona je docela navštěvované město, on je tam hned za rohem ten amfiteátr u té kašny. No a oni se mnou teda začali bavit, co tam vlastně dělám, a byli z toho úplně nadšení a říkali, že by taky jednou rádi někam vyrazili. Byl to asi první člověk a poslední člověk, který byl nadšený z toho, že se mi v kašně. Já jsem zjistil, že vydržím tak týden se nemít, že to je v pohodě v té Itálii, ale potřebuji si umýt hlavu. Jak se mě ještě ty dlouhý vlastně to hrozně štvalo, když jsem to měl ulepen, takže jsem se pak myl hlavu občas v pitné vodě. Jak vidíte, mé nároky postupně klesaly, i co se týká třeba toho ubytování. Já jsem se původně snažil spát poblíž nějakých objektů, abych případně mohl najít střechu nad hlavou, kdyby pršelo, ale poté, co jsem jednou přespal u supermarketu, tak kde došlo k tomu, že jsem si úplně nevšiml, že ten supermarket je hlídaný psem a našel jsem si takový krásný přístěnek a vzbudil jsem se ve 4 ráno a nade mnou byl německý ovčák a koukal jsem, že ta vrátka, kterými jsem tam prošel, už jsou zavřená, což bylo jedna z nejděsivějších věcí, jaké jsem kdy zažil. Člověk nechce být v objektu hlídaném německým ovčákem. Nicméně zareagoval jsem instinktivně, poutníci ty instinkty mají docela jako vyvinuté, tak jsem zůstal ležet. Já to považuji za hrdinství, možná ne, ale že jsem vydržel neutíkat. A pes mě nechal být, po hodině jsem usnul a ráno už tam nebyl. Jak vidíte, byla docela vedra v Itálii. Taky jsem měl problém se zásobováním, protože ne vždy jsem narazil na supermarket a tak jsem si hodně kupoval takové mandle a čokolády do zásoby a jednou se mi stalo, že jsem 2 dny nejedl třeba vůbec, protože jsem zapomněl, že bude neděle a neměl jsem si kde nakoupit, byl jsem zrovna v horách. No a někdy se mi třeba stalo, že jediné, co jsem měl k jídlu na večer, byla čokoláda, ta byla rozteklá, takže jsem si ji musel vypít tady. Vidíte, že už jsem začal vypadat trošku poutnicky, i nějaké vousky mi tam začaly rašit takhle. To jsem pak pyšně nosil ještě asi 14 dní poté, co jsem se z té pouti vrátil, než jsem si uvědomil, že vypadám jako idiot. Ještě s těmi dlouhými vlasy. Nicméně, bohužel, já jsem asi před rokem jsem šel na ples naší fakulty v kostýmu Ježíše Krista, a to už bylo v mé ostříhané době. Myslím, že tehdy by to vypadalo parádně. Tady to je město Florencie a fotografii, kterou musí mít každý ve Florencii. Tenhle most, kde se tam líbají ty zamilované páry a vy tam jenom smutně naštvaně stojíte, smrdíte, lidé se vám vyhýbají a říkáte si, proč já to vlastně dělám. Nicméně zajímavé je, že jsem v té Itálii poznal poměrně hodně toho, co byste poznali, kdybyste tam jeli s cestovkou, že jsem prošel spoustu těch krásných historických měst, ale já nemám úplně ve zvyku se u těch památek moc zastavovat, já se radši zastavuji v těch kavárnách, takže Florencii jsem jenom prošel a pokračoval jsem dál. Ve Florencii jsem se trošku zamotal, protože to je větší město, než jsem si myslel, a samozřejmě tu fotografii jsem musel vyhotovit při západu slunce, jak jste viděli, tak jsem tam počkal na ní. A pak jsem pořád byl ve městě a najednou byla půlnoc, až jsem narazil na sympatického člověka, který lízal zmrzlinu, tak jsem si říkal, to bude sympaťák. Promluvil jsem si s ním, dokonce uměl anglicky a nabídl mi, že můžu přespat na jeho čerpací stanici. Tak jsem šel, on mi popsal, kde ta čerpací stanice je, tak jsem našel takhle střechu nad hlavou. Ne, ono to úplně nevypadá, z toho mě fakt radost, jakože to bylo po dlouhé době, co jsem našel takovýhle luxusní místo na spaní. A ráno tam jeho zaměstnanci vytírali
A on patrně dostal nějaké instrukce od něho, aby ke mně byli pohostinní, protože mě jenom obetřeli a nechali mě spát a ráno mi ještě nabídli snídani. Takže i v Itálii pohostinnost existuje. Nicméně musel jsem se stravovat především ze svých zdrojů a s těmi svými zdroji hodně souviselo pesto. Pesto to asi znáte, že jo? Já jsem to poznal až tam. Já jsem totiž začal zkoumat ty jednotlivé jako italské věci a zjišťoval jsem, že to je všechno úplně odporné, anebo že to je určené k dalšímu zpracování. Takže jsem hledal tak dlouho, až jsem narazil na to pesto a pak jsem měl takový dost vstřícný vztah k němu. Já jsem vlastně asi 2 týdny nejedl nic jiného než těstoviny s pestem. Tohle to byla velká výjimka, to jsem měl ňoky s pestem. Pak se mi jednou to pesto vylilo do krosny, tak jsem složil píseň Lásko má voníš pestem. A tady už vidíte patník, který mi ukazuje, že to je do Říma jenom 100 kilometrů. Šel jsem už asi 34 dní a měl jsem velkou radost, že už to nemám tak daleko. Koupil jsem si kilo zmrzliny, celé jsem ho snědl a pak mě bolelo bříško. Celou dobu, co jsem šel Itálii, tak jsem sledoval, že tam lidé mají rádi hrací automaty a chtěl jsem si to hrozně moc zkusit, tak jsem tam hodil euro a začaly tam nějaké slepice na mě kdákat a já jsem měl hádat, která slepice snese zlaté vejce. Přiznávám, že mě to docela pohltilo. Divím se, že na tom nejsem teď závislý. Každopádně jsem vlastně nevěděl moc, jak se to hraje a najednou se tam objevilo 70 euro. Tak jsem nějak mačkal, až se mi to podařilo vybrat a vysypalo se na mě 70 euro. A z 1 eura otočila se na mě celá ta kavárna, která asi nebyla zvyklá na to, že by tam někdo vyhrával. A mně nenapadlo nic lepšího, než jim naznačit, jakože jsem 1 euro vhodil a 70 dostal. Atmosféra přestala být přátelská, tak jsem si zbalil své prachy a vypadl. No a procházel jsem Itálií Římem. Vůbec jsem vlastně netušil, jak ten Vatikán vypadá, do kterého jdu. A až jsem tam teda nakonec došel, měl jsem v sobě asi 5 káv už, protože jsem se snažil si vždycky dát tu poslední kávu za euro, protože jsem se bál, že až dojdu do centra, že už káva za euro nebude. A ona bohužel je káva za euro i v centru v Římě, takže jsem se nadopoval. Pak jsem přišel sem a chtěl jsem se podívat do toho chrámu svatého Petra. A tak jsem tam přišel a říkám, ahoj, já jsem poutník, tam je hrozná fronta, šílená úplně. A přišel jsem, říkám, ahoj, já jsem poutník, přišel jsem z České republiky, kde tady máte vchod pro poutníky. On říkal, no, nikde, ne. Jsem říkal, aha, a co teda jako mám dělat? A on, no, běž si tam stoupnout do fronty. A byla fronta třeba na 4 hodiny. A jsem říkal, aha, hele, a mám tady jako plynovou bombu v batohu a mám tu nůž, nevadí to vlastně, jako ne. Pustí mě tam, říkal, to absolutně ne, tam tě s tím nepustíme. A jsem říkal, aha, mohl bys to u tebe nechat? Říkal, ne, nemohl, jako já nejsem tady úschovná. A mě to ani nenaštvalo, ale jak jsem se rozhodl, že tam nepůjdu, že jsem říkal, že se na to vykašlu. A tak nakonec jsem vlastně 37 dní do Říma šel k ostatkům svatého Petra, které jsou v chrámu, který jsem nenavštívil. Takže jsem vlastně do toho cíle nikdy nedošel. Budu se tam muset ještě někdy vrátit, ale tak už to s těmi mými poutěmi bývá. Já to beru i trochu jako takový mentální trénink, že jsem to nikdy nenavštívil. Tak jsem si dal ještě pár káv a uvědomil jsem si, že vlastně v tom Římě nemám kde spát. Tak jsem hledal toho týpka s tou benzínovou stanicí, který by měl v Římě, žádný nepřišel. Tak jsem celou noc chodil přes Řím a objevoval jsem ho. A pak jsem skončil v 5 ráno v McDonaldu u autobusového nádraží, protože mě napadlo, že socky se odjakživa stýkají na autobusovém nádraží. Když se mi první člověk snažil prodat hašiš, tak jsem pochopil, že jsem na správné cestě. A tam jsem strávil noc a druhý den jsem odjel autobusem domů. Celou dobu jsem si vedl deník a mě dost bolelo pravé rameno a jak jsem psal, tak mě to dost bolelo, to psaní. Tak jsem začal psát čím dál menšími písmeny, takže velký problém toho deníku je, že ho teď nemůžu přečíst ani já. No a o rok později jsem se vypravil na kole k Severnímu moři, protože mám špatný orientační smysl a jel jsem bez mapy, tak jsem nakonec skončil u moře Baltského. Já se nevěděl, že to je rozdíl, ale a to mě moc nebavilo na tom kole. To jsem ujel asi 3000 kilometrů nebo 3500 kilometrů a říkal jsem, že to chození je lepší, tak jsem se rozhodl, že bych příští rok mohl jít do Jeruzaléma. A to je ta slavná pouť do Jeruzaléma, u které se mi teď děje taková divná věc, že hodně lidí zajímá.
a teď o tom hodně mluvím, teď chystáme takové turné po republice a já vám ukážu jenom vlastně velice zkrácenou verzi. Vidíte, že jsem si teda ostříhal hlavu, ale zase jsem začal mít trochu nadváhu, takže jsem vlastně byl odsouzený jako k celoživotnímu trápení toho poutníka, kterému nezbude než chodit, aby byl aspoň trochu zajímavý. A zase jsem vyrazil od Prahu svého domu a sedl jsem na autobus a... Jel jsem do Turecka s tím, že přejdu vlastně skoro celé Turecko a pak se přepravím z Turecka do Izraele a přejdu půlku Izraele, protože teď není úplně dobrý nápad chodit přes Sýrii. A vidíte, v autobuse jsem potkal milé inspirativní lidi, byla to příjemná cesta, která trvala asi tak milion hodin. Jezděte autobusy žlutý radši. A pak jsem v Sofii jsem si udělal mezi přistání, zaujalo mě to logo tamtější banky Fibank. V té Sofii se mi moc nelíbilo. A dorazil jsem nakonec po delší anabázi do města Kilkrali, ze kterého jsem chtěl vycházet. A vidíte, co mě čekalo. Čekalo mě projít takhle jako půlku Turecka a projít půlku Izraele. Já jsem vlastně, tohle to byla jediná mapa, kterou jsem měl, tu jsem pak dostal někde na půli cesty. Je to mapa v rozlišení asi 1:5 milionů a je to mapa od firmy Philip Morris, která vznikla, aby tam vyznačili památky, které ten tabákový koncern sponzoruje. Takže podle téhle mapy, která není příliš podrobná, protože tohle je asi 900 kilometrů, tak jsem šel celou dobu. A zjistil jsem, že tam je hodně slunečnic v tom Turecku, pak jsem je začal nenávidět, pomalu jsem se zbližoval s tou tamnější kulturou, zvykal jsem si na to, že ten kravál z těch minaretů je tam 5x denně. Já jako Evropan vždycky pak trošku, jak jsem zmanipulovaný těma americkýma filmama, tak očekávám výbuch vždycky, když slyším ten dohraje a teď čekáte, co bouchne. A zjišťoval jsem, že ty lidi jsou velice přátelští. Tohle je majitel autobazaru, který na mě křičel Nescafé, Nescafé. Tak jsem říkal, tak jo, tak dostanu kafe, tak mě pozval na kávu do svého autobazaru, bavil se se mnou, měl tam dokonce svého brigádníka, který uměl anglicky, protože studoval literaturu, tak byl vzdělaný. A ten majitel autobazaru jsem se mu zalíbil a rozhodl se, že pro mě udělá nějakou laskavost. A tak řekl, jestli chceš, vem si cokoliv tady ode mě a je to tvoje zadarmo. Nevybral jsem si. Pokračoval jsem dál. Zjišťoval jsem, že je nesrovnatelně lepší to uvítání, kterého se mi dostane v tom Turecku, než třeba kterého se mi dostávalo v Itálii, kde mi nikdo moc nerozuměl. Tohle je pán, kterému nejenom, že nevadilo, že jsem si v jeho kavárně sundal boty, ale dokonce mi šel omývat nohy ledovou vodou. Jak vidíte, puchýře se mi nevyhnuli ani po cestě do Jeruzaléma. No a po 200 kilometrech jsem došel do hlavního města Turecka, do Istanbulu a došel jsem k Hagia Sophia, já jsem asi ve 12 viděl nějaký dokument o Hagia Sophia, že to je fakt pěkný, na Discovery Channel. Na tom dokumentu mě zaujalo taky to, že nebylo druhé světové válce. A tak jsem se šel podívat dovnitř a zjistil jsem jedno šokující tajemství v Hagia Sophia, že to vlastně vybudoval někdo úplně jiný celé. No a pak jsem pokračoval tím Tureckem a začalo být dost velký vedro. Já jsem tam zase šel v červenci a musím říct, že je to fuška chodit v těch 40. Takhle jsem si sušil ponožky hezky, jak je ten člověk adaptabilní. No a lidi mě hostili, tady mě pozval k sobě domů pán, ten neuměl anglicky vůbec, tak mě prostě jenom chytnul za ruku, odvlekl mě k sobě domů, já jsem čekal, co bude, byla večeře. A ráno, ačkoliv jsem tam byl v době Ramadánu, kdy muslimové po západu slunce vůbec nejí, tak mě ráno připravil snídani a jenom koukal, jak hezky tu snídani jím. Musel jsem sníst i olivy, které normálně nejím. Tady jsem málem přišel o život, který mi zachránil prodejce, který uměl anglicky, shodou okolností. A když jsem, já se vsadím, že teď polovina lidí tady si myslí, že to je mléko. A když jsem s tím přišel k pokladně, tak se mě zeptal, jestli si opravdu chci koupit leštěnku na podlahy. Přiznávám, ten domestos mi mohl napovědět, ale to byste po mně chtěli příliš. Seznámil jsem se taky s Rolfíkem, to byla moje velká láska, on se ke mně připojil. Já jsem se rozhodl, že se o něj postarám a začal jsem plánovat naši společnou budoucnost. Ke svému jménu Rolfík přišel tak, že se původně jmenoval Dolfík, ale když se nechtěl naučit zdvihat pravou packu, tak jsem ho přejmenoval a
se člověk baví takovýhlema humorama tam, že jo, se to musí nějak ukrátit. A tak jsem nám naplánoval společnou budoucnost a o 2 hodiny později Rolfík odmítl jít dál. Tak jsme se zase rozloučili. Pak jsem byl na takové veselé příležitosti, to byla oslava konce Ramadánu, kterou vedli místní dobrovolní hasiči. Zajímavé je, že ty místní dobrovolní hasiči to tam málem podpálili, protože jeden z nich se rozhodl, že je legrační a nápadité a vlastně skvělé, když bude odpalovat rachejtle rovnou z ruky, a tak si naložil plnou náruč raket a odpálil. Zajímavé je, že i 70-letí lidé v tom Turecku mají vyvinuté ty reflexy, že skákali ze židlí do škarpy. A ono se tam pak trošku střílelo a trošku mi píská v uchu doteď z toho. Je to takové zvláštní, jako sledovat tu atmosféru té veselice turecké, kde se střílí do vzduchu z těch brokovnic a ten člověk čeká, co může ještě přijít. A oni pak přijdou ještě automatický zbraně. A nejvíc šokující na tom bylo to, že ty zbraně mezi lidi rozdali policajti zase, že chtěli asi trumfnout hasiče, tak otevřeli zbrojnici a zvláštní to bylo. Tuhle fotografii jsem pojmenoval Vedro rovno hovno. Ona docela věrně ilustruje tu atmosféru toho tureckého středohoří, kde opravdu není nic, tam jsou jenom ty milí lidi, kteří vás zvou na čaj a kteří třeba vám řeknou, jo, turista, no hele, turista, poslední tady byl 3 roky naspátek, popíšou vám, co měl na sobě a je to pro ně jako ohromná událost. Takže tam není úplně tolik na co koukat, ale na druhou stranu ty rána v přírodě jsou docela fajn. Já jsem se hrozně bál hadů, to bylo poprvé, co jsem se odvážil spát takhle venku, tak jsem si, jako na zemi, já jsem jinak spal v hamace, tak jsem si ten svůj akt odvahy vyfotografoval. No a vlastně tady už jsme prošli celé Turecko, prošli jsme těch 900 kilometrů, ono tam toho za stolik zajímavého nebylo, jenom ty drobnosti, které jsem ale už včera vynechal, protože já, když jsem to vybíral, jsem si u toho dal 2 piva a už jsem měl chuť na třetí, už jsem to chtěl zaklapnout, ten notebook, tak jsem ten Jeruzalém zkrátil. A tohle je skupina 4 bratrů, a vlastně nejvtipnější věc, která se jim kdy v životě přihodila, bylo, že se jim narodil 5. bratr, který je mentálně postižený. A měli hroznou legraci, měli plný telefon videí se svým mentálně postiženým bratrem a různými kulišárnami, které na něj vymysleli. Ukazovali mi třeba video, jak ho přemluvili v létě, aby se svlékl do naha a že ho budou stříkat hadicí. A stříkali na něj vodu z hadice, ledovou teda, a nalákali tam lidi na ulici, aby se na to šli koukat a ještě ho u toho natáčeli. A tak. Ale jinak byli hrozně milí a kupovali mu hrozný věci. Tenhle pán podnikal, dělal něco s Rusy, odmítnul mi říct co, a že byl asi úspěšný. A tak mu koupil horské kolo a tak, ale takové legrační. No a pak jsem přiletěl do toho Izraele. Vlastně specifické bylo, že do Izraele není přímý let z té Antálie turecké, na jihu Turecka, takže já jsem se musel vrátit do Istanbulu, což v podstatě obnášelo to, že jsem sedl na letadlo a teď jsem z toho okénka toho letadla koukal vlastně na to, co jsem šel 3 týdny pěšky. A říkal jsem, jo, tam to znáš, jo, jo, to je to jezero a tohleto. Takže já jsem vlastně se vrátil takhle zpátky letadlem do Istanbulu a z Istanbulu jsem přiletěl do Tel Avivu. Zjistil jsem, že Izraelci mají úplně jiné písmo než my. Byl šok, vůbec nečekal a zjistil jsem, že to vůbec tam všechno funguje jinak, že jo, proč to měnit, když je to každý rok. A vyrazil jsem vlastně z města Nazaret, jsem vyrazil tak, jak jste viděli na té mapě, abych si prošel ten sever toho Izraele a abych se podíval po stopách toho Ježíše Krista, takže jsem vyrazil, já moc katolík nejsem, ale to už jste asi pochopili, ale stejně mě to zajímá, ta historická tradice toho. Tady jsem přišel k téhle palestinské rodině, velice přátelští lidé, to jsou první lidé, jejich jména si pamatuji, tenhle chlapec se jmenuje Kristián a to je jediný, jehož jméno si pamatuji, ale mě pohostili a přinesli mi pyšně řízek. A říkali, tohle je tradiční palestinské jídlo, říkáme tomu šnicl. Říká, aha. Se tam dost mísí ty kultury v tom Izraeli po různu. A když mi dávali jídlo na cestu, tak jsem jim chtěl nějak poděkovat, tak jsem říkal, I love Muslims so much. A ta paní úplně zarazila a řekla, but we are Christians. A přiznávám, mohlo mě to napadnout, už třeba podle toho jména toho chlapce Kristián, už podle toho, že ta dáma měla na krku křížek, ale já jsem si třeba říkal, že se chlubí tím, jak ten náš prorok dopadl, nebo něco podobného, ale ne, byla to trošku nepříjemnost, ale nějak jsem se z toho potom vykecal. Já myslím, že jsem řekl, but Christians I love even more.
Musí být člověk pohotový. No a to bylo vlastně poprvé za celou půjď do Jeruzaléma, kdy jsem nemusel chodit po silnici, tak jsem chodil po téhle krásné prašné cestě a to se vyvěsí, když nechcete, aby vám Židi se dali na zahradě tohle. A ať chcete nebo ne, fóry o Židech prostě k Izraeli patří. Hle, pan Maximilián, s panem Maximiliánem jsme se poznali na čerpací stanici, 10 minut jsme se bavili, až přišla řeč na to, že pan Maximilián říkal, a odkud vlastně seš? Já jsem říkal, já jsem z České republiky. On říkal, vidíš, já taky. A ukázalo se, že pan Maximilián je český Žid, který emigroval s rodinou po válce do Izraele, tak to bylo velice příjemné setkání. Tady mě Palestinec pozval, který na skládce mě pozval na oběd. Tady vidíte, že tu hygienu už člověk taky neřeší. On dopracoval na té skládce, v téhle rozkošné kuchyni mi připravil oběd, který jsme pak společně pojedli z jednoho talíře a prostě to funguje trošku jinak. Hle, další palestinská rodina, já jsem totiž kulišák, já jsem úplně nechtěl jít těmi palestinskými územími, čili po západním břehu, protože mi vojáci řekli, že to není bezpečné, ale zase se věděl, že ti muslimové ke mně budou dost pohostinní, protože to mají jako, ono jim to nařizuje jejich víra v podstatě být pohostinní. A tak jsem šel vlastně podél hranic západního břehu, protože jsem věděl, že tam ještě nějaký muslimové budou. A to je další palestinská rodina, která mě pozvala na večeři. K večeři byl šnicl, tradiční palestinský. A ty mě pozvali na svatbu, říkali, náš syn večer jde na palestinskou svatbu, moc rádi budeme, když pojedeš s ním. Já jsem říkal, víte, já mám takovou zkušenost už z těchto oslav, jako já bych možná, kdyby vám to nevadilo, já bych to i odmít. A pak jsem ještě říkal, že nemám ani co na sebe a oni řekli, ne, a slíbili mi, že se tam nebude střílet, říkali teda, ne, že bychom nechtěli, ale oni by nás zavřeli, Židi, jako nemůžem. A půjčili mi oblečení svého syna a společně s tím synem jsme na svatbu vyrazili. A ten syn, tohle je teda fotografie z auta už po té chvíli, vidíte, že už mám za zubama trošku masa, ale ten syn v zásadě udělal to, že říkal, a tamhle je ta svatba, tamhle v údolí a vlastně odjeli jsme spoza toho jejich domu a on zahnul doprava a zahnul do lesa. A jedně vezl do lesa, je to zvláštní, co se honí člověku hlavou, když ho veze Palestinec do lesa. A zajímavé, jak ten poutník uvažuje racionálně. Jsem přemýšlel, co asi chce udělat. Napadaly mě různé scénáře, znásilnění, okradení, zastřelení. A pak jsem vlastně se nad tím zamyslel, říkal jsem, hele, tak kdyby tě chtěl zastřelit, tak ti nebude půjčovat svoji košili, že jo? Kdyby tě chtěl okrást, tak by tě chtěl okrást, tak tě prostě vyhodí na ulici, že jo? Velká rodina, nechal jsi tam krosnu, prostě by tě zavezli za město, nechali by tě bejt. No a kdyby tě chtěl znásilnit, tak jako vypadal čistotně. Říkal jsem si, že se starou horší věci. A ono se ukázalo, že on v tom lese měl schovanou visku, protože Palestinci by neměli pít, tak tam před svým otcem měl schovanou visku, tak tu visku vyzvedl a ještě jsme se po cestě na svatbu opili. Na svatbě byla trochu nuda, protože holky byly někde jinde. Ve vlastním separé se tam bavili o vyšívání a bití a tak. A kluci tancovali spolu na arabského Michala Davida. Tak úplně mě to nepohltilo, přiznávám. Nicméně tentokrát jsem aspoň nemusel tancovat já, na rozdíl od těch oslav konce Ramadánu, kde mě nechali tančit před nastoupenou vesnicí, abych jim ukázal, jak se tancuje v Evropě. Nenechali si vysvětlit, že v Evropě nevytváříme okolo těch lidí, co tancují kolečko a nestřílíme ze zbraní. Zas takové odlišnosti akceptovat nechtěli. Nicméně dostal jsem dobře najíst, ale ta svatba mě trošku nudila, a tak jsem se tomu svému hostiteli omluvil a řekl jsem, že se vrátím domů. A jak už jsem říkal, že má špatný orientační smysl, tak mně se přihodilo vlastně to, že když jsem se vracel domů, tak jsem zapomněl vlastně, do kterého domu se vracím. Věděl jsem jenom přibližnou lokalitu a zazvonil jsem na zvonek a říkám, tak ahoj, tak já už teda jdu spát, svatba byla super, ale už jsem trošku unavený. A zadívali se trošku jako překvapeně ty lidi, nebyli mi ani povědomí, ale ty rodiny jsou tam velký, tak se si říká zase jiný člen rodiny. Uvedli mě dovnitř, začali mi stlát postel a já jsem zjistil, že neznám žádného z těch členů té rodiny. Jsem říkal, Ladislave, ty jsi zase udělal nějaký průšvih, už se větřil. A ono se ukázalo, že já jsem omylem přišel k sousedům, ale prostě jak jsem přišel suverénně a ti lidé jsou pohostinní, tak prostě přijeli, že Ladislav tam dneska bude spát. Jako. Já myslím si, že byli možná ještě trošku pyšní, že se mi tam líbilo víc než u těch sousedů, tak jsme pokouřili vodní dýmku ještě večer, nechal jsem se pohostit, bylo to moc fajn.
No a už jsem se velice přiblížil Jeruzalému a nakonec jsem se pohádal s jedním Židem, který mě nechtěl pustit do židovské vesnice s tím, že nejsem Žid. Se říká, počkej, to jsem už někde slyšel, tady nesmíš někam jít kvůli tvojí víře. Myslím v roce 36 nějak, že jsem to slyšel tam v Německu. A pohádal se se mnou trošku, já jsem se opak zeptal, kde je Palestina, jestli mi můžu ukázat směr do Palestiny, on mi ukázal, kudy se jde do Palestiny, já jsem řekl fuck you, I go to Palestina a šel jsem tedy na ten checkpoint projít na ten západní břeh. Předběhl jsem frontu tak originálně, protože jsem šel v protisměru, že jo, jestli si chcete zachránit život při chůzi na silnici, tak choďte vlevo a zjistil jsem, že to tam je možná trošku nebezpečný, tak jsem si přelepil klobouk s izraelskými nápisy, které jsem měl na sobě a pokračoval jsem dál a ty lidi tam byli hrozně v pohodě, já jsem nepoznal rozdíl a pak jsem přišel k Jeruzalému. Tady jsem přespal v tomhle lesíku nad Jeruzalémem, užíval jsem si západ slunce, těšil jsem se, až dojdu do Jeruzaléma. Později, když jsem se vrátil, tak jsem zjistil, že asi 14 dní předtím v tom lesíku, kde jsem spal, tak upálili palestinského chlapce, ale to člověk neví, takové věci se dějí. A vypravil jsem se poznávat Jeruzalém, došel jsem ke zdi nářků, potkal jsem tam tohle pána, tahle fotka vznikla úplně náhodou, já jsem se chtěl vyfotit na samospouč, on mi do toho vles. A je to nejhezčí fotka, jakou mám. A v Izraeli, v Jeruzalémě jsem strávil asi, já nevím, 6 hodin, prošel jsem si všechny hroby Krista, které tam měli, no je jich tam víc, a pak jsem vyrazil k mrtvému moři si splnit tedy svůj sen, že se vykoupu v mrtvém moři. Já už jsem si nějakou dobu plánoval ty scénáře, už je tam dost dlouho ten zadek, že jo? Já jsem si plánoval ty scénáře, jak to udělat s tím mrtvým mořem a nakonec jsem si naplánoval, že si ze sebe strhám oblečení, rozběhnu se směrem k mrtvému moři, samozřejmě budu mít nastavenou samospoušť, vyfotím se a skočím tam, což jsem udělal, skočil jsem tam a to byl asi třetí situace, kdy jsem málem přišel o život na pouti, protože vlastně to vůbec nebyl dobrý nápad. Měl jsem puchýře, měl jsem odřeniny a to mrtvé moře je dost slané. nedělejte to. Vůbec ani na pleť mi to nepomohlo. A tak vlastně ještě rychleji, než jsem tam skočil, jsem zase vyskočil a pochopil jsem, že v Izraeli už všechno, co se má stát, se stalo a vypravil jsem se směrem na letiště, kde ještě jako rozloučení jsem zažil bombový poplach, kdy teda Hamas vlastně v tu dobu, co jsem tam byl, tak řekl, že chce zničit letiště v Tel Avivu, kde jsem shodou okolností byl tou dobou, tak se tam na sekuritáci nám řekli, že na nás letí raketa a řekli nám, ať utíkáme do krytů, tak jsme utíkali do krytů. Tam druhý sekuriták říkal, že nejdřív mají ženy a děti, tak jsem říkal, tak to je super, tak já 40 dní tady jdu, takže zabije raketa a přežil jsem, vlastně oni mají Izraelci dokonalý protiraketový štít, kterým úplně všechno sestřelí, jenom je docela drahý, takže sekuriták zkonstatoval, že když to přeložím, tak řekl, no a $2 miliony jsou v prdeli, můžete ven, raketu jsme sestřelili, nevsadím se, že kdyby tam nechali jako kolovat pokladničku s tím, že dokud si ty peníze na tu raketu nevyberou, tak to sestřelovat nebudou, tak že se vyberou. No a vrátil jsem se domů a tam už na mě čekalo takovéhle vřelé přivítání. No a teď jsem si připravil ještě shrnutí, já nevím, jak dlouho mi to, je to v pohodě. Vešel jsem se do hodiny, což jsem sliboval. Mě sponzorujou. A připravil jsem si shrnutí toho, jakože ty poutě vlastně nebyly jenom legrace. Vrátil jsem se do civilizace a myslel jsem, že to jako už je zase konec, že vlastně zase budu žít úplně normálním životem, tady jsem na stáži v Českém rozhlase a že to budu mít jako už navždycky ty poutě uložené jako takový výlet. To se teď nosí takhle ty ponožky, já vidím, že si o tom ty lidi šeptají, ne, to se nosí v Londýně tohleto. A že to bude jenom výlet a že to bude nějaké uzavřené období, ale čím dál víc zjišťuju, že ne, že jsou určité věci, které jsem se tam naučil, které jsem zjistil, které jsem poznal, které mi vydržely nějakým způsobem doteď. A musel jsem tedy projít 3,5 tisíce kilometrů, abych ty věci objevil, což mi dohromady trvalo asi 120 dní. A když vám mám říct 6 věcí, které pro mě byly nejdůležitější, které jsem tam zjistil, tak vám vlastně ušetřím spoustu času a chození. První věc, kterou jsem zjistil, je, jak je vlastně skvělé, že na té pouti člověk ze dne na den nemá žádné povinnosti a nemá žádné vyhlídky, protože ten cíl je neuvěřitelně daleko a jemu prostě nezbude, než žít tou přítomností, než si užívat to, co je tady a teď, než si hledat třeba ty drobné detaily.
A najednou má spoustu věcí, které mu odpadnou. On nemusí ráno řešit, jaké si vezme tričko, protože má jenom jedno. On nemusí řešit, kam půjde, protože vlastně ani neví, kam má jít, tak se nějak jako intuitivně zkusí. On nemusí řešit faktury, on nemusí řešit, kdy je objednaný k holiči. A najednou ho to navede k tomu, že začne přemýšlet o úplně jiných věcech a začne na ten svět nahlížet trochu jinak. Je to zvláštní se zbavit vlastně ze dne na den takhle všeho toho komfortu, který máme a všeho materiálního. Poutník se naučí si říct o pomoc, protože bez toho by to nemohl zvládnout. Zjistí, že není ostuda přijít a říct, hele, promiň, já jsem v Alpách, tady je bouřka a já mám právo spát v tým domě. Zjistí, že ti lidé vlastně všude na světě jsou pohostinní a že když je opravdu slušně požádáte a vysvětlíte jim, proč by vám měli pomoct a proč to potřebujete, tak vám velice rádi vyjdou vstříc a vlastně tím vznikne jenom pozitivní energie. Vy jste rádi, že vám pomohli a oni jsou zase rádi, že mají zážitek a že mi pomohli. Navíc mě baví, že třeba v tom Turecku, kde jsem se opravdu bavil se stovkami lidí, tak dodnes ty stovky lidí vzpomínají na to, jak tam procházel nějaký kluk z Evropy a že možná ty Evropani vlastně budou docela sympatický lidi, že nebudou úplně tak, jak je znají z těch médií. A je to vlastně hrozně zvláštní věc taková. Další věc je, že zjistí, že být sám jako nemusí úplně znamenat být osamělý. Já jsem velice společenský člověk a vždycky jsem se toho trochu bál, že jsem trávil pořád ten čas ve společnosti a bál jsem se toho, jestli to vlastně vydržím tam být sám na těch poutích. A zjistil jsem, že to je úplně v pohodě, že člověk se naučí si najít zajímavé věci v sobě, že je vlastně takový zajímavý reflex, jako nikdo nechce trávit čas s člověkem, který ho nemá rád. A když je tam člověk jenom sám se sebou, tak ho to vede k tomu, aby jako si to nějak jako vyřešil všechno a aby dělal dobré věci, protože a kdybych tam musel jít jako s nějakým úplným idiotem těch 40 dní, tak bych to asi nevydržel. A myslím si, že to je i dobrá příprava na důchod, že já už se třeba tolik nebojím toho, že by mi umřela žena. Já zatím žádnou nemám, ale ne, to jsem možná zašel až moc daleko s tou smrtí těch příbuzných. To ještě nedokážu soudit, ale už se té samoty tolik nebojím a dokážu si ji i užívat, že když třeba někam jedu sám autobusem student agenci s panem Jančurou, tak ten mě zatím nesponzoruje, ale chci, aby sponzoroval. Tak si to užívám vlastně, že to, že nahlížím na ten svět jinak a že mám zase ten čas jenom pro sebe. Člověk zjistí, že to jeho tělo vlastně zvládne mnohem víc, než si myslí. Já jsem nikdy moc nesportoval, já jsem spíš vždycky jako byl v těch kavárnách a přesto, když najednou jako vyrazím do toho Jeruzaléma pěšky a mám na sobě tu 12-kilovou krosnu a musím denně ujít asi 40 kilometrů, takže to jde a že toto tělo zvládne a že člověk zhubne najednou a že už mu zbude jenom hubené chlupaté břicho a že mu ty svaly trošku stvrdnou a že si připadá takový zdravější a silnější. Zjistil jsem, jak málo člověku stačí, že jsem vlastně nějakých 6 týdnů jsem vydržel jenom s tím, co jsem měl v té jedné krosně a to jsem tam ještě měl nějaké zbytečné věci, třeba plynovou kartuši, která neseděla k mému plynovému vařiči. Nicméně zjistí, že to jde, že vlastně spoustu těch věcí, které dneska máme, takže nepotřebuje. A hlavně, co jsem zjistil na těch cestách, a to je taková věc, kterou už mám asi natrvalo, že jsem začal hrozně rád mít lidi prostě. Jakože jsem si říkal, ty, ono to je hustý, oni ty lidi jsou fakt fajn, jako ono to je dobrý být člověk. A vlastně poprvé mě napadla taková jako docela zásadní myšlenka, která mě ale nikdy nenapadla, přitom je to úplně samozřejmé, že vlastně ty lidi jsou stejný živočišný druh. Že vlastně, jakoby, když tam vidím toho černocha prostě v Africe, tak jako on jako vizuálně jiný, ale když jsme úplně jako stejný živočišný druh, je to úplně stejně, jako kdyby vedle sebe stáli 2 tučňáci. Taky jako mezi nimi neděláme rozdíly. A zjistil jsem, že už asi nic zajímavějšího na světě, než jsou lidi, nepoznám. A naučil jsem se taky odbourat ten strach z těch cizích lidí a zjistit, že třeba ty země, kterých jsem se tolik bál, protože já jsem vůbec nevěděl, jak to bude na tureckém venkově, absolutně jsem to nevěděl. A musím říct, že jsem se zpětně trošku styděl za to, co jsem si o tom myslel. Když jsem najednou zjistil, že lidé říkají, jo, ty jsi křesťan, no to je super, hele, my toho máme tolik společný, jako muslimové a křesťané. A tak jsem zjistil, že to je všechno úplně jinak a že vlastně už jediná cesta, jak si udělat názor na ty země, je ty země navštívit a nevytrhávat ty věci z kontextu. Takže ta láska k lidem ve mně zůstává. Když budete chtít slyšet celý ten příběh té pouti do Jeruzaléma, který je vtipnější než ten dnešní, tak si můžete zajít podívat 28. dubna do Sonocentra, což je další divná věc, která se mi stala, že najednou budu v Sonocentru pro 700 lidí. Lístky můžete koupit na Ticketportálu. Je to asi naposled, co to bude v Brně, tahle ta projekce. Je to docela zábava.
A taky si myslím, že je super nápad, kdybyste chtěli třeba sami vyrazit. Protože já jsem poznal spoustu lidí, kteří na poutích byli. Je to vlastně mnohem větší tradice a fenomén, než si myslíme. A nepotkal jsem jediného člověka, který by toho litoval, který by říkal, že se tam nudil, nebo že ho to nenadchlo, nebo že ho to neobohatilo. Takže je jako dobrý nápad směřovat i tímhletím směrem. A teď předpokládám, že jste mi dali nějaké otázky, které vám moc rád zodpovím. Já jsem si tam nějaké dal radši i sám a oni mi jich tedy hodně scenzurovali, kluci. Naším dalším hostem 22. dubna bude Petr Jezevec z Pouchlí, takže určitě sledujte náš Facebook, sledujte naše stránky, kde se dozvíte později více informací. Tak a já myslím, že nyní konečně můžeme přejít k té diskuzi. To znamená, že to bylo moc dlouhý, že říkáš konečně, nebo? Ještě jednou. Že říkáš, to bylo moc dlouhý, viď? Jak říkáš konečně, můžeme přejít k diskuzi, nebo? To určitě ne. Já varoval. Tak, nejdřív se zeptám, nějaká otázka z publika? Tak, pokud nikdo, tak se podíváme na Slido. A první otázka, jakého nejzajímavějšího člověka jsi potkal na svých cestách? Já vlastně mám dost nerad ty nej, protože když člověk vybere to jedno nej, tak už to potom znamená, že všechno ostatní bylo jenom skoro tak dobrý, že jako ostatní lidi byli jenom skoro tak zajímaví. Ale z těch jako hodně zajímavých lidí, kterého jsem potkal, tak můžu jmenovat třeba profesora fyziky tureckého, kterého jsem potkal v nějaké vesničce úplně uprostřed ničeho a ukázalo se, že to je docela intelektuál, že má diplomatický pas a že to je asi jeden z nejchytřejších lidí, jaké jsem kdy potkal. Hodně mluvil o vesmíru, uměl dobře anglicky. A nebyl jsem třeba v tureckých horách, shodou okolností taky v tureckých horách potkal člověka, který říkal, že obdivuje Václava Havla. Já jsem vůbec netušil, že by ho třeba mohl znát, oni tam neměli ani internet v té vesnici. Měl toho přečtenýho víc než já od Havla, což není takový problém teda, ale věděl toho o něm hrozně moc. Takže ty zajímavý lidi člověk potkává vlastně každý den. Super. Tak, další otázka. Před pár dny byly po 2 letech propuštěny Hana a Antonie z uvěznění, které se jim přihodilo při cestě přes Pakistán. Hodně se kolem toho teď mluví. Co si o tom myslíš ty z pozice cestovatele? Možná, kdyby šli pěšky do Říma, tak se jim to nestalo. Já vlastně, to je asi další věc, kterou jsem se trochu naučil na těch poutích, že já fakt to nedokážu posoudit. Já jsem v Pákistánu nikdy nebyl. Já to fakt nevím, já můžu vycházet jako maximálně z toho, co se dočtu v médiích a to nemusí vždycky být odraz reality. Já sám mediální studia mám vystudované a ještě mám vystudovanou žurnalistiku, takže vím, jak to je celý a vlastně to vůbec nechci soudit. No, myslím si, že měli smůlu a vlastně mám jenom radost, jako že se vrátili. Já jsem to dost sledoval a myslel jsem si, že už se nevrátí, tak to byla skvělá zpráva, která mě potěšila. To je všechno, co si o tom můžu myslet, že je skvělý, že se vrátili ke svým rodinám. Super. A jaká byrokracie je spojená s cestou? Jak brzo před vyražením na cestu musí člověk řešit víza, očkování a tak dále? No nejdřív je to třeba zařešit s mámou, to je vždycky první věc. To je třeba jí vysvětlit, teda proč tam jdete a co vás na tom zajímá. Já když jsem měl jít do Santiago de Compostela, tak jsem matce půjčil na DVDčku film Cesta, o pouti do Santiago de Compostela s tím, že ji ho pustím. Pak se ukázalo, že námětem toho filmu je, respektive ten film začíná tím, že tam jde syn starého muže a ten syn zemře první den pouti a ten starý muž pak tu pouť prochází s popelem toho syna v rukou. To mámu moc neuklidnilo, tak jsem jí musel odpřísáhnout, že přes ty Pyreneje nepůjdu a byrokracie jako třeba do toho Říma nebo do toho Santiago de Compostela není žádná, tam je člověk pořád v rámci Schengenu. Co se týká Turecka, tam taky vízu nepotřebujete. S Izraelem máme velice vřelé vztahy, protože jsme kdysi Izrael podpořili ve válce o nezávislost, což je mimochodem důvod, oni nás mají hrozně rádi, Izraelci. Oni mi o tom vyprávěli, to je dobrá historka, vím, že se odchyluje, ale to je dobrá historka. To mi říkal jeden Izraelec, že Čechy mají hrozně rádi, že když válčili o nezávislost, tak my bychom byli jediní, kteří byli ochotní provalit zbrojní embargo uvalené na ten nově vznikající stát Izrael a dodat jim nějaké tanky a zbraně. Říká, to je super, to je první věc, za kterou vás ctím. A druhá věc, za kterou vás ctím, je to, že jste nám tehdy ty tanky a zbraně prodali za 10x tržní ceny, protože takhle bychom to udělali my, vy jste vlastně jako úplně stejný jako my. Takže když to dokončím, tak s Izraelem vlastně nemáme vízovou povinnost, tam jenom musíte přesvědčit lidi na hranicích, že tam nechcete spáchat žádnou kulišárnu. A takže vlastně jediný důležitý je zdravotní pojištění. Já jsem spořivý člověk, takže jsem měl jenom zdravotní pojištění ke kreditní kartě za 300 na rok a perfektně se o mě postarali, takže jako vůbec s tím problém nemám. A očkování, já nevím, proti čemu bych se měl očkovat. Já
Ono prý je autisti z toho, pak prý jsou ty z toho očkování, nebo co. Není třeba očkování, ale samozřejmě záleží, kam jdete. Jako na pouť můžete jít úplně kamkoliv. Jako jediná pouť, kam se chodí tradičně, to Santiago de Compostela, tam o vás bude postaráno, a jinak můžete jít na pouť třeba do Kyjevy. Tak, zeptám se, nějaká otázka z publika přece jenom. Žádnou ruku, tak, jedna ruka tady je. Děkuju za odvahu, super. Tykáme si nebo vykáme? Já bych si radši tykal. Jo, tak můžu se zeptat, až pak půjdem na kafe spolu. Jak se dokážeš jakoby oprostit od těch materiálních věcí, protože takhle na první pohled vypadáš jako fancy člověk, módní ponožky, jo, pěkný účes. Dneska taky. Takže jaký to je prostě najednou to úplně přehodit a druhý den jít s jedním tričkem a s minimem věcí? Je to super úplně, jakože fakt, že mně přijde, že občas pod tou skořápkou těch hadrů, který vlastně jako taky mám rád, ale že jako jsou určitý věci, které přes ně neprojdou. Já třeba se hrozně rád bavím s lidmi jako o takových filozofických věcech vlastně, že jako mi přijde dost důležitý se třeba jako v tom našem věku se bavit o tom životě, jak to chceme celý nastavit, co chceme dělat na stáří a tak. A vždycky mě hrozně mrzí, když třeba sedím v té hospodě a někdo mi řekne, co tu řešíte prostě za hovadiny a tak. Takže v tomhle to je vlastně super, že když se člověk oprostí od těch materiálních věcí, tak ho to víc jako navádí třeba k tomuhle uvažování. A je to, myslím si, že je vlastně hrozně skvělý si to zkusit a začne si pak člověk těch materiálních věcí vážit a jako připomene mu to, že jako je nepotřebuje, aby na nich moc nelpěl. Ale na druhou stranu jako mám to svoje pohodlí rád, myslím si, že na tom není nic špatného. Podle mě jako úplně nejlepší způsob, jak se vyrovnat s tím, že jsme se narodili na nejbohatším kontinentu světa, že jsme se narodili v jedné z mála zemí světa, kde je naprostý mír a naprosté bezpečí, takže nejlepší způsob, jak s tím naložit, je, že si toho budeme vážit a užívat, protože kdyby jsme se měli neustále zamýšlet nad tím, jestli je to vlastně správný, jako nosit věci, které se nám líbí a dělat věci, které nás baví, tak bychom se akorát utápěli v nějakých depresích, takže mně přijde vlastně, že je úplně v pohodě to, že jsme vyhráli tu loterii toho života, tak si toho užít, protože věřím, že kdyby kterýkoliv z těch lidí, kteří žijou teď v pásmu Gazy, kde to je fakt blbý, tak kdyby se dostal do naší situace, tak taky třeba jako mu to bude ne jednou, ale nebude se tím úplně užírat. To bylo dost na okraji vlastně. Jsem úplně odběhnul od tématu, ale... Myslím si, že nevadí. Tak nějaká další otázka z publika? Tak zase vepředu. Super, super. To je dobrý publikum. A tak na... A jestli tady jsi ti stal nějaký úraz teda na té cestě, říkal, že jsi měl dobré pojištění. Mě jednou srazilo auto v Itálii, ale jenom trošku, takže se mi nic nestalo. A pak mě, vlastně jak jsem byl na té turecké svatbě, kde se okolo mě střílelo, tak mě kdosi pak opřel brokovnici o rameno a vystřelil z ní, což nebyl úplně dobrý nápad, protože jsem ohluchnul na jedno ucho trošku na pár dní. A vlastně v tom uchu mi začalo dost nesnesitelně pískat. No, tak jsem zjišťoval, co s tím a zavolal jsem na pojišťovnu a domluvil jsem se, že si s tím zajdu do nemocnice. Myslím, že ta paní z té pojišťovny byla hodně překvapená, když jsem říkal, že tam dojdu pěšky do té nemocnice 100 km vzdálený, že to je úplně v pohodě. Takže tam mě jako ošetřovali s tím uchem, nicméně v tom uchu mi píská do dneška, no, tak to je taková jako mrzutá věc. Na druhou stranu je hrozně zajímavý jako ta relativita těchto zkušeností, že by někdo řekl, že to je strašný, že ti píská v tom uchu, ale já od té doby, co se mi tohleto stalo a mám jako fakt něco, co už budu mít asi celý život, tak mě to navedlo k hrozné opatrnosti, že já už bych třeba jako nikdy asi nejel z hospody opilej na kole, což jsem dřív dělal dost rád. Takže a mě to každý večer, jak slyším to pískání v uchu, tak mi to připomene, že se člověk jako některýma rozhodnutíma, některýma věcma fakt může zkazit ten život jako na furt. Takže si myslím, že mě to paradoxně možná uchránilo před nějakým větším průšvihem. Tak to byl jako jediný úraz, kdy jsem musel jít do nemocnice, no, a stejně mi nic jako moc nepomohli. Udělali mi nějakou audiometrii a pak, když jsem teď byl u doktorky v Praze s tím, tak řekla, že si to někdo musel vymyslet. Jako, takhle to prostě nevypadá, že se takhle nedělá, že to někdo nakreslil náhodně tu křivku. Ne, v pohodě. No, já se chtěla spýtat, že oči si mal jen jedný topánky na tu cestu. Jo, měl a vlastně měl jsem boty značky Trezeta, to by bylo taky super, kdyby mě Trezeta sponzorovala. To jsou úplně skvělý boty, mě fakt jedny boty vydržely 3,5 tisíce kilometrů, aniž bych se o ně jakkoliv staral, byly to boty teda, které byly dražší než můj život, ale... byly naprosto skvělý. Takže sice mi dělali ty puchýře, ale ty puchýře souvisí s tím, že člověk jde jako po rozpálené silnici, takže se mu hrozně ohřejou ty nohy, je tam fakt vedro, okamžitě se mu spotí nohy a jak je ta noha spocená a mokrá, tak se prostě tak se skrabatí ta kůže a udělá se tam puchýř.
ty puchyři, je to zvláštní věc, že ono se jde zvyknout na všechno. Já jsem si pak zvyknul na to, že jsem často měl hlad, žízeň a tak, jako to je v pohodě všechno, ale na ty puchyře si úplně zvyknout nejde, protože vlastně každý krok vás pak bolí. Jako, a člověk jich udělá za den, když ujde 40 kilometrů, tak u nějakých 100 000 kroků třeba. A vlastně 100 000krát vás zabolí ta noha, jak na ní šlápnete, tak to je zajímavý s těma puchyřema, no, ale je taky zajímavý se vlastně naučit jako tohleto překonávat trošku. Najít si tak pozitivní myšlení, že se na to člověk nevykašle, ale může jít dál. A mě jsem boty fakt jenom jedny, no. Tak Láďo, jakou největší rošťačinu si při svém putování provedl? Rošťačinu, to je super. Já mám to slovo hrozně rád. U mě má panáka, kdo dal tuhle tu otázku, to je moje oblíbené slovo, rošťák. Třeba se mi stalo jednou v internetové kavárně, ono v Turecku nemají rádi Kurdy, fakt jako ne, ani trošku, jako moc neradí je mají. A byl jsem v nějaké internetové kavárně a já moc neumím s počítačima. A měl jsem tam fotku Kurda a omylem jsem ji nastavil na pozadí, jsem se jak překlik a přišlo mi to tak hrozně vtipný, že jsem jim to tam nechal. A nebo se mi jednou stalo, že jsem, ale to není úplně rošťačina, to je spíš jako takový řešení, netradiční. Já jsem strašně potřeboval na záchod, což se tak jako poutníků občas stává, a mě bolely kolena, to bylo kdysi v Německu, a teď já jsem řešil problém, že jsem byl v lese, potřeboval jsem jaksi dojít na záchod, ale nemohl jsem si kleknout, protože by to ty kolena nevydržely, tak jsem to nakonec musel vyřešit v potoce, ve stoji. To není úplně rozčečina, to je vlastně jenom nechutný, ale... Tak jo. Kde získáváš prostředky na své cestování? Je to finančně náročný koníček? No, tak jak vidíte, část získávám na hracích automatech. Část získávám, co najdu na silnici, a je to hrozně levný vlastně, hrozně. Já jsem mě pouť do Říma, mě stála asi 200 euro všeho všudy. A pouť do Izraele, já jsem v Izraeli neutratil vůbec nic, tam jsem žil jenom z toho, co mi lidi dali. A na Turecko jsem měl kapes asi 2 500 a zbytek byl jenom, co jsem zaplatil za letenky a tyhle ty drobnosti, takže mě jestli pouť do Jeruzaléma stála třeba 10 000, což je mnohem méně, než bych vlastně utratil tady, takže vlastně neexistuje levnější koníček, než je poutnictví, jako fakt není. Tak, zeptám se teď nějaká otázka z publika. Je hrozně hezký ty copy, to je super, mám to rád. Děkuji. Já bych se chtěla zeptat, jakou cestu plánuješ dál, a jelikož hledáš nějaké sponzory, tak jestli je hledáš jako proto, abys dělal ty přednášky tady po České republice, nebo spíš na nějakou další cestu, která bude třeba ještě delší, než byla kterákoliv jiná. Jo, já si s těma sponzorama dělám srandu totiž, já je jako úplně nehledám, ale... Ale bylo by to fajn, ne? Jestli chceš být můj sponzor, můžeš, jako... já si vlastně vždycky z něčeho začnu dělat srandu a ono se to pak stane. Takhle to bylo třeba s tím Sonocentrem, že jo, to zpočátku byla legrace a pak mi to kluci domluvili. Celý ty moje projekce začaly tak, že jsem chtěl promítat někde v kavárně a pak se mi na událost na Facebooku přihlásili 2 500 lidí, tak jsem to musel přesunout do něčeho většího, tak to bylo 3x ve skale teď. A co se týká těch sponzorů, tak já nevím, mě třeba nabízelo Starobrno, že by mě sponzorovalo, ale já to fakt jako dost nerad piju a tak to je odporný, já vlastně ani nevím, co by po mně chtěli, jestli abych sebou vlekl bečku, nebo abych šel v nějakém jejich drezu. Takže to jsem odmítnul tak nějak a sponzory jako nehledám, ono je to fakt tak levná záležitost, že je asi lepší mít tu svoji svobodu a nestat se úplně jako korporátní krysou. No. Jako myslím si, že k tomu ta nezávislost jako k tomu dost patří. Nicméně, teď mluvil jsem o tom s lidmi z Českého rozhlasu, já jsem působil nějakou dobu, vlastně ještě působím tak napůl jako externista Českého rozhlasu, takže bych možná to mapoval jako pro Český rozhlas tak, tu cestu, což jednak by mi mohlo přinést nějaký peníze na tu cestu a za druhé bych byl takovej kolbaba Českého rozhlasu prostě, tak to mě baví ta myšlenka. Tak měli jsme tady další otázku v publiku. Jo, ty dvoj otázky se nemají dávat, protože člověk pak zapomene tu první část. No, já nevím úplně, já těch plánů mám víc, ale takový jako nejaktuálnější je, že by mě bavilo víc poza polárního kruhu v létě a jít furt na jich, tak jak to dělají ptáci, když se stěhují na zimu na jich, tak jít jako ve stopách těch ptáků a jít furt na jich. A ono je to i praktický, jak se furt ztrácím, tak vlastně jít furt na jich jako je taková věc, kterou člověk dokáže splnit, jako i podle slunce třeba, takže jsem si říkal, že by to mohlo být fajn, ale... Zase jako úplně nevím, jestli to budu chtít realizovat takhle dlouho. Nebo mě napadlo, že bych mohl procházet země jako netradiční, že bych procházel země, který ještě nikdy nikdo neprošel pěšky, že bych třeba prošel pěšky Kolumbii.
tam mají tu koku, ne? V té Kolumbii. Ono to prý člověka dost naspíduje, když to žvejká. A že by to byla jako forma objevování těch zemí, že bych procházel pěšky a psal o tom třeba knížky, nebo si o tom vedl blog. Teď jako moje priorita je, že chci napsat knížku o té pouti do Jeruzaléma. Já mám dost rozsáhlý deník, který chci zpracovat a chci, aby se mohl ještě víc lidem ukázat, že ta pouť může být vlastně trošku sranda. Ale jinak jako ta pouť ze severu na jich, no, to se možná někdy odehraje. Myslíš si, že pro holku by bylo takhle cestovat nebezpečné? Já nevím, já jsem to nikdy neskoušel, být holka. Jednou jsem myslel, pak se ukázalo, že to jsou jenom hemeroidy, ale každopádně vlastně myslím, že třeba po té Evropě je to v pohodě. Určitě je úplně v pohodě jít do Santiago de Compostela, tím jsem si jistý, tam je osamělý žen jako spousta a nikdy jsem neslyšel, a už vůbec ne jako něco špatného a ani jsem si nevšiml, že by se tam někdo snažil zbalit nějakou holku na pouti do Santiago, tam každý chápe, že tam ty lidi jako nejdou úplně si zašpásovat, takže a ona ani není kde, na té ubytovně většinou spí 40 lidí jako spolu, jo, takže to je úplně v pohodě. Myslím, že ta Evropa, jako asi bych se toho úplně nebál, i když jasně s paní venku. Já si myslím, že jako ty ženy mají tak silný jako ten instinkt, na rozdíl od mužů, že to je jejich hrozná výhoda, že to prostě dokážou vycítit, no, co je v pohodě a co ne. Jako a v tom Turecku taky nevím, no, jako asi bych tam spíš nechodil, mě to je hrozně líto, já se za ty chlapy hrozně stydím, musím říct vždycky, jako když ty holky musí řešit takovýhle problémy, ale je to asi ohledání toho kompromisu. Myslím si, že třeba ta pouť do Santiago de Compostela pro mě samotného byla nejkrásnější pouť, kterou jsem prošel, užil jsem si ji asi nejvíc, i když nemůžu říct, že by mě nejvíc obohatila, takže pro holky můžu třeba doporučit pouť do Santiago de Compostela, skvělý nápad. I třeba s tou hygienou je to tam jako v pohodě, že to není takový extrém jako do té Itálie. Teď jsem si odčinil ty hemeroidy, doufám. Máš pocit, že tě ty poutě nějak obohatil i pro profesní život? Jsem si položil já sám tu otázku včera. Právě že jo, jakože to je na tom hrozně zajímavý, že mně přijde super, já teď mám vlastně dost dobrou práci v brněnské firmě Proof and Reason, píšu texty pro ně, super, moc mě to baví a vlastně čím dál víc zjišťuju, že třeba na těch poutích jsem se naučil bavit s úplně cizími lidmi, že jsem se naučil řešit nějaký konflikty, jako naučil jsem se jako být trochu pozitivní, když dělám něco, co mě fakt štve. A taky, co je strašně skvělý na těch poutích, že když člověk je úplně vypruzený už něčím a už jako má pocit, že nemůže dál, že by si nejradši na to všechno vykašlal, tak může takhle jako s myšlenkou je přepnout a vzpomenout si, jak šel pěšky tím Tureckem a najednou je jako úplně jinde, teď se mu to hrozně živě vybaví a za prvé si uvědomí, jak je rád, že už je doma, že nemusí nikam chodit a za druhé má před sebou tu vizi, že zase kdyby jako úplně se všechno porouchalo, všechno bylo špatně, takže může vyrazit na tu pouť a že na to jako zapomene. Že už ta pouť tam pro něj vždycky je. Takže já si myslím, že spoustu věcí se tam člověk naučí na těch poutích a třeba aniž by si to uvědomoval, tak i pro ten profesní život je to super. Myslím si, že třeba by byl dobrý zvyk, kdyby to dělali studenti fakt jako po té maturitě. Že mě to obohatilo víc než třeba celá střední škola, jako ten měsíc takhle sám ve Španělsku. Tak, zeptám se otázka z publika. Tak, zase to vypadá, že nikdo. Takže co si balíš do svého backpacku? Na co by se nemělo zapomenout? Je vlastně klíčový je to mít co nejlehčí, protože si člověk může vybrat dvě věci. Buď bude mít hodně věcí a hodně pohodlí a nikdy tam nedojde, a nebo bude mít méně věcí, méně pohodlí, ale jako je šance, že tam dojde do toho cíle. Takže já se snažím fakt jako to co nejvíc zlehčovat, ještě některé věci odhodně vždycky po cestě. Já tam mám oblečení, to se vždycky dělá tak, že od každého má dva kusy člověk, že má dvoje kraťasy, dvě trička, dvoje trenky, troje ponožky třeba. A to střídá, aby jedno tričko měl na sobě a druhý se mu sušilo vypraný na krosně. A pak tam mám jako takový ty úplně základní léky a ty tábornické potřeby, ale deník. Ale šetří se ta váha vlastně úplně jako i na místech, kde byste to nečekali. Já třeba můj deník z poutí do Jeruzaléma je úplně rozdrbaný školní sešit, protože jsem si nechtěl brát nic v tvrdých deskách, protože ty tvrdé desky jsou zase váha navíc. Takže jako každý kilo, který ušetříte. Já třeba chodím s 12 kilama asi a jsou lidi, kteří to zvládají se 6. No, ale já jak spím venku, tak samozřejmě pro mě je to komplikovanější, no. Ze všech těch zážitků, jaký je ten nej? To asi vůbec nedokážu říct, jako to je třeba jako velice dojemný moment bylo, když jsem spal u, to bylo poprvé, když jsem v Turecku spal u někoho doma a
jsme se ráno loučili a ten chlapec, jak jste ho tam viděli na té fotce v tom autobazaru, ten student literatury, jak mi říkal, hele, já ti dám nějaký peníze na cestu, já mám našetříno, ty teď jdeš daleko, budeš prachy potřebovat, tak já ti můžu nějaký peníze dát, vem si je sebou. On věděl, že už mě v životě neuvidí, byl jsem pro něj úplně cizí člověk, viděl mě poprvé v životě, pohostil mě u sebe doma. Mě ještě dost přitahovala jeho matka, takže jsem uvažoval, že bych mu dal 10 euro, ať jde do kina. A najednou tenhle člověk mi prostě chtěl dát svoje peníze, což byl úplně absurdní moment a až mě to jako trochu dojalo, no. Takže třeba tohleto, ale zase ten nej, no, jako to je hrozně těžký, je toho hrozně moc. Tak a co je důvodem tvých pěších cest, dobrodružství, málo peněz na dovolenou, nebo to má hlubší myšlenku? Jako pro mě už je asi důvodem jenom to, že vlastně já nevím, proč tam jdu, ale vždycky vím, že jako zpětně to pro mě bude mít nějaký smysl, že tam prožiju věci, na které budu dát vzpomínat, že mě to bude dost bavit a zajímat, a že se tam má něco stát, jako každá z těch poutí mě obohatila v něčem trochu jiným, a takže já už ten důvod ani nehledám. Já jenom vím, jako, že to je dobrý nápad tam jít prostě a vím, že příští rok zase půjdu, rád bych i tenhle rok, pokud budu mít čas přes tu knihu a vlastně jako neptám se proč, je to pro mě úplně nadbytečná otázka. Jako vím, že to je dobrý, no, takový to jako, je to otázka, jako proč večeříte. Protože jako tušíte, že to je fajn večeřet a nekladete si otázku, jako jestli jo nebo ne. Tak, zeptal bych se otázka z publika nějaká. Tak, tamhle se vypadá, že se jenom protahuje, tak to je asi nic. Tak ze slajdou, máš Schelling kartu? Nemám, já jezdím na kole všude. Teď jsem ho píchnul a docela by mi pomohlo, kdyby tu někdo měl 14. klíč, protože já nemám rychlo upínák a potřeboval bych si sundat to zadní kolo, abych si ho mohl opravit. Takže kdyby tu někdo měl 14. klíč sebou, tak to možná se radši na VUTčku mě udělat tu projekci. Že? Takže Schelling kartu nemám a nikdy jsem ji neměl. No. OK, tak tady máme pak takovou zajímavou otázku. Láďo, vypadáš jako hezká tvářička. Neměl jsi problém se sexuální náruživostí Arabů a bytostí jim podobných? No právě, že by přišla taková dost nedostatečná, jako, že oni, ne, jako, že ty holky, oni jsou hrozně hezký, ty holky nebudu lhát v tom Turecku, ne, samozřejmě, že tam, to je žert, samozřejmě tam člověk jako nejde úplně za tímhletím účelem a myslím si, že sám ten člověk na té pouti se stane dostatečně odpudivým, protože ačkoliv už sám sobě nepáchne, tak jako objektivní realita je asi trochu jiná a já nevím, jako já třeba nevím, proč úplně u nás existuje ten stereotyp jako toho, že vlastně každý Arab jako každý chce ojet. Já si totiž myslím, že to částečně vychází z toho, já jsem o tom hodně přemýšlel, ale vlastně ten člověk třeba někdy na vesnici, tak jediný, jak poznal Evropu a jak poznal Ameriku, tak jsou americký filmy prostě. On nikdy nic jiného se o té Evropě nedozvěděl. A když se podíváte jako na pár dílů Sexu ve městě a nebo se podíváte prostě na kterýkoliv jako moderní americký film. Když se podíváte na americký film o pouti, jako je teď ten nový film Wild, prostě, tak tam jsou jako pětkrát vidět prsa, že jo? Jako v polovině toho filmu ta dívka tam s někým souloží. Takže já si myslím, že tohleto částečně si za to můžeme sami, že vlastně ten obraz naší civilizace, který vytváříme, je plný sexu a pak si to lidi myslí. Ale ani děkuju za tu pochvalu té tvářičky, já mám akné trošku, ale vám to zezadu není vidět asi. Ale ne, vlastně neměl. Nikdy jsem se nebál toho, že by mě někdo chtěl znásilnit. Nikdy. Tak a já se zeptám ještě nějaká poslední otázka z publika. Tak to vypadá, že ne, tak já bych poděkoval dnešnímu hostovi. Děkuju.